nevidím jinou možnost, než hlasovat o zrušení náhubkového odstavce procedurálně, čímž jim to dávám návrh znovu a znovu. A já doufám, že se to prostě jednou podaří, že tak, jak se podařilo koalici při opakovaném hlasování již prohlasovat lecos, tak věřím tomu, že při opakovaném hlasování o tom, že ten náhubkový odstavec, který si na dnešní zastupitelstvo zařadili, navíc při tak důležitých bodech, jaké máme na programu, včetně projednávání rozpočtu, kdy vlastně při projednávání rozpočtu mohou vzniknout návrhy na zařazení některých bodů, tak jako tady zastupitelé koaliční, které jsem již jmenoval, se proto rozhodli, že tomu tak bude. Takže já si myslím, že pod vlivem, co tady to, co říkala paní Zdenková, ale i pro ostatní použití při dnešním hlasování, by se tento bod, pro který jste se rozhodli, že bude zařazen, že by se měl vyjmout. Takže já navrhuji procedurální hlasování o vyjmutí toho bodu, který tady přednesl zastupitel městské části Praha 11 a hlavního města Prahy, pan Prokop z ANO, a pro který ostatní zastupitelé z ANO, TOP 09 a jejich tichých koaličních partnerů z KSČM, JND, ODS a ČSSD hlasovali rovněž. Proti Merkeli. Ptám se pana Pištory, jestli to, co přednesl teď pan Kos, je procedurální návrh a mám dát o něm hlasovat. Tak to snad bude lepší, když dám radši o něm hlasovat, protože to je další úplně. Takže prosím vás, hlasujeme o tom, abychom zrušili to, co jsme si odhlasovali na návrh pana Prokopa. Pro 15, proti 3, jeden se zdržel, 22 nehlasovalo. Pan Mareš má technickou. Mareš, já to bylo 9. Bylo tady před chvilkou zmíněno jihoměstské plénum. Já se obávám, že počátkem volební kampaně, a v podstatě už to za mnou naznačil pan Farmačka, ty jsi to vznikne Mexico City. Zlaté Palermo, děkuju. Děkuji, pan Štiller. Podle vzoru hlasovací mašinerie pana Jeravy z předminulého zastupitelstva, to znamená, hlasuje se tak dlouho, až se to podaří, já dávám návrh na procedurální hlasování toho, aby se zrušil náhubkový odstavec v našem jednacím řádu a mohli se standardně zařazovat body v průběhu originální zastupitelstva. Děkuji. Teď mám takový pocit, že zazněl návrh na změnu jednacího řádu a to prostě je nehlasovatelné. Takže příště naformulujte ten svůj návrh lépe a teď předávám řízení panu Lepšovi. Tak, technická Petriová. Dámy a pánové, máme za sebou 3 hodiny a 40 minut jednání. Jsme opravdu výkonní, protože už se nám podařilo schválit program zastupitelstva. Máme všichni, jak tady bylo řečeno, děti, vnoučata a další, máme i něco jiného, než jenom sedět na zastupitelstvu a máme před sebou návrh rozpočtu městské části a pak ještě spoustu dalších bodů. Nevím, jak si kdo představujete, že budeme trávit dnešní noc a zítřejší den, ale já bych byl rád, kdybych ho mohl trávit smysluplněji, než sedět zde v této místnosti. Proto dávám návrh vám všem, abyste přestali dávat nesmyslné technické poznámky a abychom se vrátili k programu, abych já mohl konečně uspokojit pana Korbela a všechny ostatní. Děkuji. Děkuji, inženýr Močo, technická.
Já jsem to chtěl reagovat na pana Mareše o tom Palermu, v kterém vlastně Topka ano, předvolal mi psala, jo, takže nejím teďka, kdy jste hali, teďka nevím. Inženýr kosttechnická. Já nevím, co říkal, vůbec jsem to nerozuměl. Inženýr technická.